naše diváky. To je neuvěřitelné. Je úplně jasné, co chce DAF, ale poslední slovo bude mít jen výbor rozhodčí. Jsme velmi zvědaví na jejich rozhodnutí. Chlapi potřebují dva hlasy, aby mohli hrát. Jeden palec nahoře, hlas pro chlapy. Podíváme se na druhého rozhodčího. Děkuji. Je to napínavé, vyrovnáno. Jejich osud závisí na palci posledního soudce. Palec nahoře, normální chlapy můžou hrát. Tohle je přece nesmysl. Jak tohle dovolíte? Díky, Chucku Norrisi. Já děkuji, Peter.